Posloucháte podcast Business Nářez, já jsem Daniela a vedle mě je Lucie. Společně rozkrýváme tajemství českých podnikatelů a přinášíme vám jejich životní příběhy. Naším dnešním hostem je Martin Rašek. Já tě zdravím, Martine, ahoj. Ahoj. Ahoj, Martine. Já tě představím našim posluchačům a řeknu o tobě, že vedeš českou pobočku mezinárodní firmy First Line Software a během své kariéry se vždy zaměřuješ na budování a rozvoj firm. Ovšem tvojí specialitou je vytvářet z týmu, které čítají několik málo lidí, velké týmy. A moje první otázka zní, jak velké týmy to jsou? Co dokážeš a za jak dlouhou dobu namnožit? Je to pravda, já jsem vlastně, když jsem začal vést nebo stavět ty firmy, tak ta příležitost přišla tak, že jsem jako vývojář po škole začal pracovat a pak bylo to pro belgickou společnost, která tady měla pobočku a ta divize, v které jsem pracoval, se prodala. A ten nový majitel tedy chtěl zase založit novou pobočku. Tím jsem se k tomu dostal, to je jenom tak jako rychle, jak k tomu vůbec došlo. A tenkrát jsem byl první a potom i poslední zaměstnanec. A, takže to o to, jak malé. Ale většinou na těch dalších štacích ten tým čítal třeba 10-12 lidí a na konci kolem stovky. V současné době vlastně ta firma First Line Software měla, myslím, taky asi 15-16 lidí, když jsem nastupoval. Dneska jsme kolem 50 a chceme růst. Jestli dobře chápu z toho, co jsi říkal, tak jsi vystudovaný ajťák? Ano, jsem mám FEL, výpočetní techniku, dneska už samozřejmě existuje FIT, ale za mých mladých let ještě neexistoval a studoval jsem výpočetní techniku, grafiku. A přesto dokážeš vést lidi a budovat týmy. Zní to s podivem, a zvlášť když se řekne, že někdo je ajťák, tak to zní dost... Má to dost, nálepku určitou. Má to jistou nálepku, ano. Ale já jsem nějak za tu dobu zjistil, že na rozdíl od kolegů třeba umím i mluvit s lidmi občas. A tím jsem trošku vyčníval, spíš tak jako jednooký mezi slepými králem, ale našel jsem se v tom a nějakým způsobem umím, si myslím, s těmi lidmi pracovat, komunikovat a právě proto se mi daří ty týmy postavit. Ona ta výhoda je, když si stavíte firmu tímto způsobem, byť není třeba vaše, ale pro někoho, tak můžete si hodně rozhodovat, můžete si ty lidi vybírat, potkáváte se a stavíte si to okolí tak, aby vám prostě vyhovoval. Aby to byli lidi, se kterými, jak se říká, půjdete klidně na pivo, si s nimi rozumíte a ono to pak jde všechno líp. A nechybí ti to IT? Teď přesně jsem se chtěla. Tak IT v tom stále pohybuju. Je pravda, že už neprogramuju profesně. Umím to, dělám si pro sebe občas něco, i když toho času je stále méně. Takže v kontaktu jsem, ale jestli mi chybí denně jako 8-10 hodin programovat, tak vlastně nechybí. Dělal jsem to dost dlouho a zjistil jsem, že to asi není úplně to, v čem bych chtěl strávit celý život. Čím se odlišuju od mnoha mých kolegů, kteří se rádi prostě zavřou a do svých 70 let budou někde něco vyvíjet. A já spíš rád tvořím obecně. To znamená nejenom jako psát ten kód a napsat nějaký software a něco někde dodat, ale tvořím rád i fyzicky, takže se to tak nějak jako posunulo do toho vytvářet ty firmy a našel jsem tvoříš? Se v tom. Od toho, že jsem kutil a doma si hledat, co udělám a po vlastně cokoliv, po nějaké nápady, když jsem se pohybal ve startupech, sám jsem si vytvořil nějaký software, který funguje na webu, takže vždycky nějaký nápad a pak to jakoby dotáhnout do konce. Občas to narazí na časové kapacity, protože mám tendenci těch věcí jakoby začít hodně a člověk se to pak musí nějak zorganizovat, aby to vůbec bylo možné dotáhnout všechno do konce. Ty máš zkušenosti s mezinárodními týmy, ale zřejmě i s českými, předpokládám. Určitě. Já jsem začínal, jak jsem říkal, v té mezinárodní firmě, ale vždycky tu pobočku jsem budoval v Čechách. To znamená, jakoby tady lokálně ta zkušenost je primárně s českými týmy, byť často je to smíchané, to znamená, postavíte tým v Čechách, ale on už se spolupracuje s zahraniční pobočkou nebo prostě s kolegy v zahraničí. Teď to ale bývá i hodně smíšené, že lidé jsou vlastně online a tím pádem ty týmy bývají i jinak mezinárodní. Ano. Je to u vás stejně? To je pravda. Konkrétně First Line Software je vlastně globální firma americká, která působí celosvětově. A třeba tady v Čechách ani nemáme klienta zatím.
ty týmy jsou po celém světě a ta doba post-covidová, jestli to tak můžu říct, která totálně zrušila denní přítomnost v kancelářích, tak to celé posunula na online a na to, že lidi nám, i když máme tady kancelář pro cca 40 lidí, tak je nás tam maximálně třeba 15 na jednu. Mm-hmm. Takže ty týmy jsou promíchané a tím pádem přestala platit ta hranice, jestli je někdo z Prahy, z Čech, z Polska, z Nigérie, z Iránu. Takže máme kolegy opravdu celosvětově. Potkali jste moc... Promiň. Je to zajímavý téma. Je to tvoje. Se vrháme na tebe. Jak moc se vám daří se potkávat třeba právě fyzicky? Zažil jsi celý váš tým někde fyzicky pohromadě? Úplně celý teď v poslední době asi ne, byť se snažíme dělat samozřejmě nějaké takové ty teambuildingové aktivity, vánoční večírky, tam nás bylo, myslím, hodně. Jak tady z Čech, tak přijeli kolegové právě ze zahraničí, abychom jednak zvýšili počet účastníků a jednak, aby se konečně teda viděli naživo. A myslím si, že ten vánoční večírek byl tak 80% všech lidí, ale to je tak jako maximum. Úplně všechny nedáte. Zase tím, jak jsou vlastně rozmístěni po světě, po Evropě, tak je složité jako dostat všechny na jedno místo. Rozumím. Mě to tak jako hrozně pobavilo, protože právě takové setkání na poprvé. Já jsem si tady vybavila hosta našeho podcastu, kdy v době covidové, tak jsme se potkali po 3/4 roce právě naživo. Na mě kouká, říká, a ty jsi takhle pokročila těhotná, tak to jsem vůbec netušila. Protože ta kamera zabírá jenom po ty ramena. Takže to většinou laťáci nemývají takový problém. To může být ale zajímavý setkání potom, jo. Aha, on měří 1,60 m, to mě nenapadlo. Já jsem se tě ale chtěla zeptat, Martine, vést tým nadál a vést ho jenom v onlineu a vůbec vytvářet vlastně tu kulturu. To je určitě velká výzva. Jak se ti v tomhle daří? To je hodně velká výzva a jak se mi daří, hledáme cestu, tak bych to viděl. Jako určitě na to nemám recept a my jsme vlastně, já jsem ve Firstline Softwaru začal v době covidu, to znamená v době, kdy jsem nastoupil a v kanceláři jsem byl sám, případně tam byla účetní nebo asistentka a ostatní dělali z domova. A když jsem měl první setkání s těmi lidmi, první one-to-one, tak to bylo přes kameru. A takhle to bylo asi půl roku. A pak teda jsme nemohli udělat vánoční večírek, tak jsem říkal, ale přijďte aspoň, bude nějaký balíček, víno, aspoň se jako potkáme. A začali mi chodit lidi, kteří byli v maskách, čepicích, takže já jsem zase nevěděl, kdo to vlastně je, jak ty lidi vypadají. A až potom teda, když se po nějakém, nevím, 3/4 roce trošku rozmělnili pravidla, tak jsem teprve začal vidět, koho v té firmě mám. Takže to byl takový jako opravdu extrém v době covidu. A teď jsem možná zapomněl tu druhou část otázky. Jak buduješ firmě? Jestli máme ten recept. My se snažíme vytvářet spoustu aktivit v kanceláři, tak aby ty lidi aspoň přišli. Ať už to byly, zveme i rodiny nebo děti, třeba na Mikuláše jsme měli akci v kanceláři, kde účast byla celkem slušná, ale zdaleka ne ani 70% nebo více. Snažíme se dělat nějaké výjezdy, měli jsme v zimě na lyžích, měli jsme v létě, snažíme se dělat nějaké pobídky v kanceláři, máme tam občerstvení, říkáme přijďte, a prostě něco vymyslíme, aby jsme se potkali, ale ta účast prostě stále jako není zdaleka taková, jakou bych si představoval. A jak říkám, hledáme tu cestu. Někdy to je jenom tím, že ti lidé prostě chtějí být doma a chtějí v klidu programovat, protože jsou to ti ajťáci, kteří jako nemusí společnost. Někdy je to proto, že zjistili, že prostě dojíždět je hodně času tam a zpátky a někdy je to proto, že prostě jenom nejsou z Prahy. Takže máme ještě pobočku kromě Prahy v Brně, tam občas zajedeme. Teď jsme byli zrovna nedávno na takovém obědě, kde jsme se aspoň potkali s těmi z Moravy, taky nejenom z Brna, máme tam lidi z Ostravy, z Karviné. No, takže jako snažíme se tímhle způsobem, ale je to věčná otázka a stále diskuze s kolegyněmi z HR oddělení, jak to udělat, jak je donutit víc jakoby zapojit a vybudovat tu firemní kulturu, která dřív prostě vždycky byla, každý den se potkali všichni v práci, baví se na obědě, v kuchyňce, při kafi a ten tým se nějakým způsobem lépe pozná a tady je to složité a pravdou je, že často chodí jako ti samí. Prostě máme lidi, o kterých vím, že vždycky přijdou, nebo skoro vždycky přijdou,
A pak jsou lidi, kteří vidím dvakrát do roka fyzicky. Mm-hmm. A ty jsi říkal vlastně budovat velké týmy, řekněme IT, budování velkého týmu. Tam první, co mě napadne, kde ty lidi brát, protože to je otázka věčná a na stole stále přítomná. Ano, ano. No, brát je někde na trhu, otázka, jak je najít dneska přes LinkedIn a jiné sítě, asi problém není, ale jak je přesvědčit, aby nastoupili k vám. A to už je oříšek, proto máme dneska interní HR oddělení a nepoužíváme moc agentury, protože to se v poslední době moc neosvědčilo. A snažíme se nějakým způsobem zaujmout. Naše silné stránky jsou to, že jsme mezinárodní firma, nemáme klienty v Čechách, ale ve světě, hodně Amerika, Anglie, ale třeba i Austrálie. Takže to je takové lákadlo. To, že tedy máme mezinárodní tým, jazykem je angličtina, tak to jsou věci, které lákají, ale pak zase jsou lidi, kteří prostě mají jiné preference a my tím, že jsme firma, která vytváří software na zakázku, tak nemáme vlastní produkt a ti lidi se posouvají po projektech. A někomu to vyhovuje, ale někdo chce jako být na něčem koncentrovaný po delší dobu a takové lidi k nám nedostaneme. Takže je to oříšek, snažíme se různými způsoby najít, zaujmout a tím, že jsme mezinárodní, tak nehledáme opravdu jenom v Čechách, ale máme Polsko, Slovensko. To jsou teda místa, kde máme pobočky. Ale pak nabíráme lidi vzdáleně na kontrakt. Máme lidi z Dominikánské republiky, ze Španělska, zmínil jsem Irán. Těch zemí je hodně. Ze všech koutů. Mm-hmm. Jak probíhá takový výběrko? Na dálku. Dá se na dálku dobře vybrat člověk? A nebo máš spoustu služebních cest? Ne, nemám. Tak hlavně musím říct, že jakoby v náboru už nám dělá prostě HR oddělení nebo lidi v rekrutmentu. A já většinou se s tím člověkem potkám až jakoby v té poslední fázi, nebo když třeba vybíráme mezi dvěma. Takže není možné, abych je nabíral každého osobně hned od začátku. Časově služební cesty zase v době covidu nebyly možné, takže to prostě nešlo. Dneska by to šlo, ale ono je to náročné a lidi si zvykli být doma. Takže stejně si myslím, že většina těch náborů je online. A pokud je to někdo tady z Čech, z Prahy, tak přijde osobně, občas se mi to povede někoho potkat, ale jinak je to všechno online. A jestli to jde lépe nebo hůře, myslím si, že osobní setkání je vždycky lepší, já ho preferuji, ale prostě to z mnoha důvodů nevždycky možné je a ta úspěšnost nemyslím si, že je nějak zásadně horší. Mm-hmm. A když porovnáš vlastně tu dobu před covidovou, kdy jste seděli v těch kancelářích většinou nebo aspoň z větší části a teď, tak z hlediska výkonu, motivace. Je tam rozdíl? Já si myslím, že ani není. Není nějak zásadní. Jakoby určitě jsou asi výjimky, kde se musí řešit nějaký problém, ale to konec konců bylo i předtím. A musím říct, že všichni ti kolegové, kteří máme, tak prostě jsou schopni, když jsou na tom projektu, tak oni komunikují samozřejmě denně s tím týmem. To znamená nějaké, jako, že nebude výkonný, tak se to velice rychle projeví, ale že jsou kvalitní, jsou soběstační a nemáme nějaké zásadní problémy s výkonností. Mm. A když porovnáš český IT svět a ten mezinárodní a lidi z něj, jsou tam nějaké rozdíly? Tak rozdíly jsou spíš na té jako manažerské úrovni a na tom vedení. Ten, řekněme, ti vlastní vývojáři, ty jsou vlastně všude stejní, si myslím. A tam rozdíly moc nevidím. Ty rozdíly jsou opravdu pak jakoby ve vedení té firmy, v těch lidech, kteří ty firmu vlastní nebo vedou. A můžeš nějak být konkrétní? Konkrétní, tak nebudu konkrétní, takže bych jmenoval, ale obecně ta moje zkušenost je ta, že ve světě je znát ta dlouhodobá zkušenost, která tam je. To znamená, nebylo to přerušeno. Nebylo to přerušeno tou dobou covidu, covidu komunismu, kde jsme tady ztratili jednu, dvě generace zkušených lidí, kteří najednou nemohli vést svoji firmy, nemohli to dělat tak, jak chtějí. A vlastně po té revoluci se to tady všichni začali učit a určitě máme spoustu jakoby zkušených lidí a je tady spousta postavených firm, ale ta moje zkušenost je, že přece jenom v tom zahraničí ta kontinuita je znát. Je znát a já vždycky to porovnávám tak, jestli se od toho člověka,
můžu něco naučit. Mm-hmm. A ta moje osobní zkušenost, a teď samozřejmě jsou určitě výjimky a je spoustu firem a společností, ve kterých jsem samozřejmě nebyl a ty lidi neznám, ale když to bylo zahraničí, tak jsem se vždycky naučil hodně a tady v Čechách často to bylo to učení tím negativním způsobem, že aha, tak takhle ne. Ale to je jakoby obecné, abych to nerad nějak jako konkretizoval, protože samozřejmě výjimky jsou na obou stranách. Ještě mě docela zaujalo, zmiňoval jsi v úvodu, že 70-letý ajťáč tam ještě něco programuje. Jaká je vůbec věková skladba? A výrazně mladší. 70-letý je hodně výjimka. A ono se to pozná na těch technologiích. Samozřejmě člověk, který je takhle dlouho v IT, tak začínal nějakém Pascalu, C++. A i to je možná už ještě možná začínal ještě někde na těch nižších vývojových tenkrát nebo programovacích jazycích. A ty nové technologie, většina těch kluků je samozřejmě po škole, jsou výrazně mladší a často to vydrží dělat 10, 15, 20 let a pak se taky ve své kariéře třeba posunou někam. Ať už na vedení projektů, týmů a tak dále. Takže ta změna nebo ten posun v tom věku je. Ale jsou právě tací, nedávno jsme měli na pohovoru někoho, když jsme hledali právě C-čkaře, C++ člověka, který už to dělá takhle asi 40 let a já si spokojený. Hlavně by zajímalo, když říkáš, jsou to většinou mladší lidé a hodně dělají z home officeu, protože spousta firm naráží právě na to, že přece jenom, když jsme si zažili takovou tu jako pracovní kulturu v tom officeu a máme nějaké ty rutiny zaběhané, tak se nám s nás přenášejí potom domů. Ale když je to mladý člověk po škole a vlastně do té kanceláře nikdy nedošel a jede jenom z domova, vnímáš tam nějaký rozdíl? No, u těchto lidí ani moc nemohu, protože je prostě nevidím. A tam jako ta změna, která nastala u těchto lidí, my můžeme sledovat jakoby spokojenost a výkonnost na projektu, takže máme nějakou zpětnou vazbu od klienta nebo od vedoucího toho týmu, podle toho, jak ten člověk na čem zrovna pracuje. A já jako nevidím ten zbytek. Takže trošku mě to odtrhává od toho, a to je ten rozdíl proti tomu, když všichni byli v kanceláři, kde prostě spolu denně mluví i o jiných věcech než o práci a toho člověka poznáte lépe a dozvíte se, co dělá mimo práci a tak dále. A tady ty příležitosti, pokud je to někdo, když ho vidím dvakrát do roka, vím, že na projektech, což si samozřejmě pravidelně kontrolujeme, je s ním spokojenost, tak pokračujeme v spolupráci, ale tato vazba tam vlastně vůbec není. Takže to znamená, že konečně jsme našli někoho, komu generace Z, X, Y a tak přijde jako fajn na spolupráci. Věčné téma. Tak teď určitě narazíš na ty mé diskuse na bordech pravidelné, kdy občas kvetu z toho, jaký přístup generace občas má nebo mě zaskočí něčím, co je pro mě. Samozřejmě stále mladý, ale přece jenom už jsem něco zažil, tak bych k tomu přistupoval jinak. A někdy mi přijdou, že jsou jako mimo realitu, ale oni jsou mimo tu moji realitu a samozřejmě oni žijí v té současné realitě. A takže se tomu musím nějakým způsobem přizpůsobit a snažím se to pochopit. No. Je to spousta diskusí, jak v rámci týmu, tak s kamarády, kolegy, kteří třeba vedou jiné firmy. Pojďme se ale ještě vrátit tomu vedení těch týmů, ať už je jakkoliv smíšený mezinárodně věkově. Protože ty jsi v tom dobrý. Pojď ještě říct něco, co je buď zabiják vedení takovýhleho týmu, ještě v podstatě v remote variantě, nebo tedy takové té online. Nebo naopak, co ti zafungovalo, co je to, co vlastně se ti, díky čemu se ti daří vytvářet takovýhle týmy a držet je? A tak ono je to spíš o těch obecných vlastnostech a přístupech toho člověka, jak to vede. Určitě je potřeba mít trpělivost a možná i trošku pokora. A co nefunguje, tak je takové to přehnané ego a jako autoritativní řízení. A zvlášť přes ten online, kdy se zase ztrácí takové to čtení mezi řádky a přece jenom to nefunguje. Takové to, jako když v textu nemáte smajlíky, tak často si to přečte někdo na druhé straně a pochopí to úplně jinak. A takže na tohle je potřeba dávat jako velký pozor a tím, že toho člověka nevidíte každý den, tak lehce přehlídnete něco, na co on je citlivý nebo co je pro něj důležité a tam to může nezafungovat. To znamená, tam, kde to vždycky fungovalo, tak jsou lidi, kteří dokáží vnímat ostatní, vysoká empatie,
A samozřejmě jako výkon se hlídat musíte, jasné, jako pokud to nefunguje a po té profesní stránce, tak se to musí řešit a často se to vyřeší třeba i tím, že se s ním rozloučíme s takovým člověkem a to je v pořádku. Ale ti lidé, kteří mají problém s tím vedením a tým jim nedrží, tak je to přesně přehnané ego, přehnané očekávání. Možná někdy jenom neumí komunikovat. Hmm. V tom IT světě, když je to právě nějaký vývojář, který dlouho si žil ve své bublině a protože je dobrý, tak povýší napřed nějakého tým lídra, pak třeba vede celou nějakou divizi, ale prostě chybí mu tyhle ty zkušenosti a často občas narazí. Hmm. Hmm. Takže povídáte si i o osobních věcech, snažíte se komunikovat nejenom ty pracovní, nebo jak tam tu empatii vlastně můžeš, kde ji můžeš projevit, kde najdeš ty chvíle? Snažím se, a byť jako taky nejsem, pořád jsem chlap, nejsem žena, takže naše kolegyně to umí určitě mnohem lépe, ale snažím se nějakým způsobem s tím člověkem navázat nějaký jiný vztah než čistě pracovní, abych právě pochopil, kde je, v jaké situaci a dostat se mu trošku pod kůži, aby jsme se naladili na stejnou notu. No. Hmm. Jo, tak to je určitě dobrá rada. Pověz mi, Martine, proč ty vlastně si nikdy, nebo možná ano, budoval jsi někdy vůbec vlastní firmu? Vlastní jako takovou ne. Mám několik jakoby svých projektů, které jsou třeba i úspěšné, ale nenazval bych to firmou. Je to takové jako one man show, nějaký svůj soukromý projekt. Ale ne. A já jsem to asi nikdy neměl jako cíl. Já znám spoustu kamarádů, kteří už od školy mi vyprávěli, jak prostě budou mít firmu a dneska ji mají a jsou úspěšní. A já jsem v tomhle byl víc takový jako rodinný typ a mým cílem bylo vystudovat, najít si dobrou práci, být v ní dobrý, ale nikdy jsem tam neměl tu ambici a možná i dost proto, že jsem měl spoustu, jak říkám, že jsem takový jako tvořivý a mám těch aktivit spoustu, tak jsem na to asi nikdy neměl ten správný fokus, jakoby dělat jen tu jednu věc. Protože samozřejmě, pokud chcete budovat svoji firmu a chcete ji budovat úspěšně, tak to musíte dát všechno. A často tím pak trpí ta rodina, ale je to prostě o koncentrovaném zaměření na tu jednu věc a to mi nikdy nevyhovovalo. Co je taková nutnost pro to, aby ty jsi byl spokojený ve svém životě? Aby byl spokojený? Tak to je asi obecná otázka. A říkám, pro mě je základ rodina určitě, ale musí to fungovat i v té práci. Já ne, že bych se vyhýbal konfliktům, ale právě jsem to asi naznačil, tak jak buduju ty týmy, snažím se najít vždycky postavit ten tým tak, aby to byli lidi, kteří si rozumí, kteří spolu umí komunikovat. A tak to musí být prostě jako správně naladěné a pak je to všechno dobře. A jakmile tam máte někoho, kdo vám to bude rozstřelovat, házet do toho vidle, jak se říká, a začnou konflikty, tak to mi pak nevyhovuje. Takže moje spokojenost, rodina, práce, koníčky a pak je všechno dobře. Budeš se ptát, jak budu staré se... děti má Martin? Ne. Funguje lídrovství doma. A co se budu ptát, protože ty si přesně tak jako hezky řekl, funguje to, dokud to tam někdo nezačne vlastně kazit. A mě by zajímalo, protože vždycky se objeví nějaký travič studní. Jak s tímhle tím vlastně se ti daří bojovat? Jak se s tím dá vymýšlet? Já si to pořád neumím představit, když jste takhle vlastně mezinárodně na dálku a tak dále. Jestli se to vůbec projevuje, to je vlastně první taková otázka. A pak co se s tím dá dělat? Určitě se to projevuje. Za mou kariéru jsem to viděl několikrát. Nevždycky jsem byl v pozici, že jsem to mohl věřit. Že jakoby, pokud je to opravdu nějaký travič, tak nejjednodušší řešení se ho zbavit. Prostě tam jako... Většinou jsou to typy lidí, kde s ním můžete sedět šestkrát, ono to stejně nepomůže. A někdy to pomůže, ale myslím si, že pokud je to jako typově ten člověk založený, tak to je právě typ člověka, který do toho týmu, který já většinou budu, jako mi nesedí a nějakým způsobem bych se ho zbavil. A ne vždycky to během té mé kariéry bylo možné, protože jsem třeba nebyl úplně jako šéf té firmy, nebo jsem to nevedl, ale vedl jsem nějakou divizi a byl tam někdo nade mnou a ten ho třeba měl rád, takového člověka. A tam to většinou právě pak došlo k tomu, že člověk nebyl spokojený a prostě změnil tu práci. No. A tak jestli to takhle odpovídá. Takže nenecháš si otravovat život, říkáš. No, ono je to kontraproduktivní ve všech směrech. Tam vám nebude fungovat výkon, když už ne toho člověka, někdy ten člověk, jako, on vlastně má výsledky, akorát otraví všechny kolem sebe, takže ve výsledku ten tým nefunguje, takže to prostě nejde profesně a nejde to ani lidsky.
A pokud musíte řešit 30-40-50% svého času jako nějaké jiné než profesní problémy, aby vůbec fungoval tým, tak je to prostě špatně. Je to toxický prostředí. Jasně. A tam jako je potřeba radikální řez. A jsi zmínil... To jsou vlastně nějaký studie, počkej, řekni to. Kolik to bylo? Když jeden travič, kolik snižuje výkon? Tak. Snižuje hodně. Dostává ho až na vlastně maximum je 45% výkonu celé skupiny potom. Jakože víc jak o půlku zabije. Jeden šikovný travič. to je ono. Hezky. Měl jsem jen takovou zkušenost, kde jsem musel víc jak 50% času trávit tím, že řeším vztahy a kdo co kde a to prostě nedává smysl. A ty jsi zmínil, ty jsi použil tady slovo, jsem takový jako rodinný typ. Buduješ firmu jako rodinu nebo jako funkční korporát? Já myslím, že korporát to je něco, do čeho jsem nikdy nevstoupil a slyšel jsem o tom hodně ode všech okolo a vím, že tam bych nemohl fungovat. A ono to vlastně vyplývá z toho všeho, co jsem tady řekl. Ano, tu firmu vlastně budu jako větší rodinu. A musím zaklepat, že vlastně Firstline Software, ta poslední firma, kde jsem, tak byť jsme mezinárodní od Ameriky po Austrálii, tak skutečně tam tohle to funguje hodně a to je asi důvod, proč jsem tam rád vstoupil, proč jsem tam do dneška a proč mě to tam baví. A daří se. Takže ono je to propojené. Je to dané samozřejmě mnou, mojí povahou. Přesně jak se ptala, když jsem spokojený, tak si tvořím svět kolem sebe tak, abych byl spokojený, protože proč bych si ho tvořil jinak. Já se přece ještě vrátím té rodině. Jak máš staré vlastně děti? Mám dvě dcery, teď jim bude v květnu 13 a 15. A o to se odvíjí to, jak spolu doma bojujeme. To není možné. Takže přele krásně zrovna. A co technologie, jak je vedeš v podstatě vůbec programování k IT, máš tomu nějaký vztah? Programování jako takovému zatím ne. Musím říct, že obě jsou jako spíše technicky, spíše baví matematika než čeština, což je dobře, takže to mě baví. Mají dobrou logiku obecně, ale zatím je k tomu nevedu. Oni s tím na škole tak nějak se teprve budou asi setkávat podle toho, jak jsem viděl, bo měli tam nějaké ICT, ale to je spíš o tom, jako umět poslat e-mail, Word a Excel a podobně. Ale je třeba pravda, že i v tom Excelu jdou někdy do věcí, které já jsem v životě nepoužil a neviděl. Takže jsou to takové ty základy spíš jako uživatelské, to vlastní programování, já je do toho nijak netlačím. Já se snažím, když jim pomáhám, no teď už je to méně, ale když byli menší, pomáhat něčím ze školy, jakoby je přivést na tu, vždycky jakoby se to zanalyzovat a logicky nějakým způsobem odbavit, ale nechám to na nich. Ta starší... Ta teď jezdí na koních a možná jako její kariéra půjde někam přírodovědecky posunout, ale nevím, třeba to bude nakonec úplně jinak. Jeden čas chtěl být architektkou, uvidíme, kam to dospěje. U té mladší ještě nevím, ale nějak tako nesnažím se je k tomu vést. Samozřejmě oni s mobily a s počítači, jako všechny děti dneska, uživatelsky umí velmi dobře. Občas už mě poradili, jak se někdy něco nastaví, protože oni už to objevili a já bych to musel hledat, kde to zrovna tady je. Prostě táto. Ale že bych je vedl nějak programátorství, to nedělám. Byť jenom, když jsme tohle zmínili, je třeba zajímavé, u nás je stereotyp, že když vývojář, tak kluk, ano. A žen je minimum, i třeba když já jsem studoval, tak jestli tam na filu byly dvě, tři studentky. Ale jsou země, kde z těch vysokých škol vycházejí 50 na 50. A jsou to nějaké konkrétní země? Konkrétně tohle je Rusko, kde vždycky měli dobrou matematiku a tam to vidíme, ale myslím si, že i v Americe se to dneska začíná posouvat. Ono se totiž trošku jakoby posunula, ta profese IT dřív bylo všechno. Od sítí, serverů, až to programování a dneska už jako ta disciplína vlastního softwarového vývoje. Vlastně všichni, kteří nějakým způsobem dělají logiku, matematiku, tak to programování používají už jenom v těch předmětech, protože si prostě zlehčují práci. A už to není nic zásadně technického a ty ženy a kolegyně se tam prostě objevují. Já ještě možná otevřu poslední téma, které teď bylo na jednom z boardů, kde ty zrovna nejsi členem, ale bylo to o tom, vedu velkou firmu, mám tam velký tým, je to skvělý, jsem tam tím lídrem. Pak přijdu domů, a je to blbý. A otázka zněla, jak to děláte vy. Tak jak to děláš ty?
Jako doma. No, aby to nebylo blbý. Já mám doma tři ženy, jak jsem naznačil, tedy dvě dcery a manželku. A když už by to mělo být blbý, tak já mám takového hezkého koníčka, že chovám papoušky, tak si odejdu k papouškům a ovšetám wow. se hezky. Kolik máš papoušku? Hodně. A ono se to liší podle toho, jak jsou odchovy, třeba kolem stovky to může být. Takže má mluví. Ne, máš mluví, máš nějakého mluvícího papouška, to mě vždycky zajímá. Já se věnuji tomu chovu a různým barvným mutacím. Takže Martin má nejenom velký tým ajťáků, ale má velký tým papoušku. A máš to nějakou speciální místnost? Je to samozřejmě, jako není to součástí domu, je to, je to bokem, a což mi dovoluje právě odejít a mít tam svůj klid. No, máš nějaký jako speciální papoušky? Já si to neumím představit, protože vím, že jsou takový ty malý papoušci, tak. Obří papoušci. Mám spíš prostě. Co máš tu papoušku? To úplně nevím, jestli je teď téma tady. Ale máš minuta na papoušky. Ale je to o tom, že jsou ty menší a velikosti andulky, těch je víc. Ukazuje pak Martin asi tak 10 cm. Jako no jak andulka co má 18, s tím 7 cm moc asi. Takže tak. A pak mám takové nějaké střední, nevím, 30-40 a víc ne. A většinou tiché druhy, kudy jsou 7, že jsem ohled úplně. Mě to pobavilo, protože naši sousedi svého času měli velkého papouška právě a vždycky. A ta voliéra byla nahoře nad garáží, která byla u ulice, a obvykle se ozývalo dobrý den, dobrý den. A pak se ozývalo, dostaneš papapuli, papapuli. Tak nevím, jestli traduješ třeba svý papoušky na nějaký takový. Ne, já mám doma tři ženy, jak jsem řekl. A jak prosím ti jezdíte na dovolený? To jezdíme zcela normálně jako všichni ostatní a naštěstí mám úžasného tatínka, který zaskočí. Wow. Mm-hmm. Tak jo, protože starat se o tolik papoušku asi není úplně standardní. Skvělý, to byl báječný závěr. S papoušky jsme ještě nikdy žádný tady za celé 2,5 roku originální. Neměli. Děkujeme moc, Martine. Díky, přeju, Martine. Ať se daří, ať máš dostatek času na rodinu, na firmu, ať obojí dohromady funguje, a přeju hodně zdaru. Měj se báječně. Děkuju a děkuji za pozvání. Martine. Vážení posluchači, pokud vás Martinův příběh zaujal a chcete poznat více takových inspirativních lidí, sledujte naše sociální sítě, podcasty nebo třeba webové stránky. Ptejte se na to, co vás zajímá, a mějte se báječně.